Ahoj, tady je Jaxir a vítejte ve třetím pokračování Královny jezer. Minule jsme dohráli další dvě kapitoly. Dostali jsme se do kapitoly o baženatém králi. Promluvili jsme s vodníkem, jak jsem ochotně přečetl. A tady jsme skončili, takže pokračujeme. Zamčeno, bezva. Toto hezky začíná. Ty jsi tam, jak si ti tam visí, kámo. Dobrý? No na chobotnička, ahoj. Cípni, nechci tě. Proč si mě všechno snaží sežrat? Sudy dělám už 37 let. Sudař. Zdá se, že náš Emo Prince se opět zamiloval. Pokud... Pokud to správně pochopil, klíč od truhly já na pastě vytratil. Pastevec. Jseš ty pastevče, která už nejseš? Takže konečně má nějaký cíl jiný, než nechat se někde sežrat. Ale na to, že se teda sám chtěl nechat sežrat, to bylo docela... Tak, to by nám mělo otevřít ty dveře tam nahoře. Se docela udatně bije a rasí všechny zombíky a příšery, já nevím co ještě. Aha, takže budeme potřebovat víc koleček. Celkem 3. No dobře. Yep. Ach bože. Bylo to takhle, že jo? Já doufám. Ano. Jí mi koleško. No, klíček nemáme. Šachta je zaplavená. Takhle? Asi jo, snad jo. Jestli jsem to třeba o jeden minul, tak budu naštvaný. Povídej. Šup. Aha, dobrý. No. Doufám, že tady nám sudař poví něco. Sudařina je nejzvrácenější práce života, z ničeho člověk tolika nezešílí. Sudař. No. To je sice hezký sudaři, ale jako co já s tím mám dělat? Co mám s tímhle dělat? Nic. Taky nic. Tři, co? No, nic. Tak jako tak potřebujeme ještě. Jedno kolečko. To bylo nejspíš tý místnosti tam s tím rozkrájeným papášem. Co děláš 37 let? Zajímavé, mám to. Pastevců v klíč. No dobře. Ach jo.
Proč? Táhni, nesahej na mě. O které da bych mohl někdy zahrát? To je šílenost. Nic, tak pastavec nám dal klíček. Tím se nedostaneme k poslednímu kolečku, bych mohl pokračovat, takže... Proč jsou tam dvě? No, jist. Vlevo byly ty dveře, že jo? Jakýže je to? Jo. No dobře. Proč mi to nenechalo číši s živou vodou, co? Zmetek. Hraje se to hodně jako adventura. Tohle to byl typický znak point and click adventure, že člověk chodil z místa na místo a koumal, co by kdy mohl udělat, aby se dostal případně někam dál. Bylo to tak pořád. S tím, co tady ještě je to riziko, že vás něco sežere. Klíč od truhly, bezva. Teda zabijet ovečky, to je neodpustitelný. No, nazdar. Jsi přišel pomstit za ovečku, co? Nic nebude, zabiju tě taky. No, dobře. Se to nějak množíte, kluci. A všem fakt docházejí HPčka. To bude, co je v truhle? Bude v truhle kolečko? Možná? Co? No bezvadný. Sama nemůžu... Nemůžu si s váma takhle hrát. Už nemám HPčka na to. Super, fakt super. Šipka, no jasně, 37 let. To znamená... Jak to tam bylo? Takhle? No takhle? Takhle. Ať tu už plíc nejsou žádný chobotnice nebo žádný Ku Klux Klan maniaci. A zajímavé, že všechny ty potvory vypadají stejně. Tak jo. Takhle, co? Sedm let pro sudaře. To zní jako kdybych nad ním vynášel ortel. Takhle? Myslím, že jo. No dobře, dejme tomu. Nahoře je pastva, co? Aha, tak to jsem nějaký blbý šachtě, ale... Ach jo. Kam, tak tady? No tak půjdem tady do
Ne. No moje. Ne. Ještě. To ono ne. Přece jenom takhle. Bože, tahle hra. Žádný chobotnice, please. Žádný chobotnice. Jděte do hajzlu. Jdete jak mluvit do dubu, říkám žádný chobotnice, nyní. Tak, dobře. Tak, hezky se nám to točí. Mělo by to odčerpat vodu z šachty, který se nedostanu, protože jsem si to tam ještě neodemknul. Tak. Tohle by mělo být ono. Paráda. No a prosím, ať je to hotové. Nelíst pod vodu, nechat to odčerpat. To by mě naštvalo, kdybych tady umřel. Ještě ideálně, kdyby tady už zatím byl konec třeba. Nepočítáno času, pocit snad čtyř věčností. Není zde dnů a nocí, není zde únavy. Však ani pocitu síly a odpočetí. Krok nezastavuje se blouznivou bažinou. Čím blíží se více neznámému cíli, pociťuje jakousi nenávist. Podivnou nenávist, nenávist čistou, bezdůvodnou. Jakoby, ovšem silnou. Hnědá voda, která lehce nad pas princi sahá, počne se barviti krví. Na stejno tak pach, na místo zkažené hníloby, jaksi železití po krvi. Princ sahá po meči, nikoliv ze strachu, že čekal by nebezpečenství. Našlapuje jako bystrý lovec, připravený seknout po všem živém, zlém i dobrém, ve jménu té planoucí nenávisky v srdci. Krev v hlavě zvěsile proudí, brní v očích a tisíc ďáblů sluchu řve. Princ zjistí, že je sledován náhle čímsi. Zvolní záměrně krok a předstírá nepozornost a nezájem. V příhodné chvíli se strašným řevem otočí s napřaženým mečem a tam onen vodník, zatracený opět. Princ vydechuje zklamaně a jaksi nepřekvapeně jí sklání meč do vody. Nemáš kořálku? Princ neodpovídá a vodník se zachechtá a jihne s běsilým hlasem. Trochu legrace v bažinách smutných, což? Nepřijde mi, vodníče. Vodník zvážní. Přišel jsem tě varovat. Tam, kam kráčíš, tam zkáza nečeká. Tvá ne, princi podivný. Skřehotavá hlava se bez rozloučení ponoří pod vodu a zmizí stejně nečekaně, jako se zjevila. Princ brodí se dále, širotou, ponedlouho dojde k obrovité skále, která s zlobudícím majestátem v cestě stojí a noří se skalných vod, jako monolit konce světa. Princ přijde k stěně nejbližší a podá zhlédne vyvýšený vchod do jeskyně, počne se sápat ke chrtánu z kamene a naslouchá. Jaký schropot dřímá ve tmě. Prince opět rozmachuje mečem a do útrop skály zařve. Ozvěna letí snad do středu země. Čeká, jaké zlo se skrývá zde, že královnu překrásnou natolik trýstní, že i slova neschopná. Ozve se děsivá odpověď, nelidský, hrubý a hluboký řev. A dusot blížícího se zvířete z nejhorších snad pohádek. Princu strnulý hrůzou stojí neschopen pohybu. Nejraději by utekl, ale věrný sobě a zkáze jen oči zavírá a čeká v té chvíli na královnu vůbec nemyslí. Horký průvan sirnatého dýmu, oči raději zavřené a klepot těla hrůzným strachem, děs o tisíci smrtí. Dusot ustává, cosi obrovského zůstává ukryto v neprostupné tmě, avšak jen pár sáhů od křehkého v porovnání prince. Ten pomalu otevírá oči. Vidí jen černotu, avšak cítí přítomnost děsivou, blízkou, hrůznou právě v nespatření toho děsu. Prince opustila horlivost, sklání meč a poklekává jedním kolenem, aby pohodlněji se umíralo, po rytířsku.
Hustým hlasem otáže se hlubiny. Pověz, temnoto, pověz, čeho ukrýváš tak děsivého. Nečekaně odpovídá klidný pololidský hlas, hluboký jak z útrop obra. Zvířecky syčivý a těžkopádný, ovšem s citem člověka. Děsivého nic, princi, děs přinášíš ty. A hlas ostří, až stekle zrychleně pokračuje. Proč rušíš mrtvé, proč nedopřeješ pokoje zbloudilým, proč burcuješ naše pokojné království? A zvíře začne náhle až plačtivě pokračovat. Co jen zde pohledáváš? Všichni z tebe máme strach. Princ chvíli zaraženě mlčí. Pak usedne do loupežnického pohodlného sedu o nohách skřížených, s mečem si pohrává z čilých rozpaků. Nevím, temnoto, nevím, co se sebou. Tak vměšuji se smutně do cizí trýzně. Snad chci pomoci královně, která vyslala mne k této skále. Co je zde zlého, temnoto? Uražení dračí hlas. Jediným zlem si ty, ty přinášíš temnotu nesnesitelnější, jak krásně bylo nám, plačkivým zde ukrytým. Žádní pomatení lidé nedošli tak daleko. Vodník se asi zbláznil, měl si dávno hnít na dně. Princ jízlivě. Tedy omluvu vzdávám, že mi nikdo nedokázal zabít. Co tady počít zde? Vrať se, princi. Patříš do království lidí stále, ne sem. Princ zaujatě. A co královna jezer? Poslala mě ke skále, já jí poklonou vstoupil do služeb. Jen tvé lidské výmysly, neporozuměl si ničemu. Naše půvabná královna slz nepotřebuje tuláky s mečem. Služebníků dosti má, tisíckrát silnějších než ty. Prince popadá zuřivý běs. Pak změřme síly, temnoto, jsem princem samotné zkázy. Hostejný drak jen odvětí. Pojď, jen pojď, princi. Princi, spíše králi hloupé lidskosti. Princ v bytě vyskočí, objevuje nelidskou sílu nenávisti. S řevem se řítí do černoty. No, takže jsme v poslední kapitole. Ta hra je nějaká kratší, než si ji pamatuju. Možná mi šli řešit ty hádanky rychleji než kdysi. Nádherný soundtrack. Tahle skladba nemá chybu a vypadá to, že se opravdu utkáme s drakem. Pokud je to teda drak. Ale samozřejmě po princovsku, takže... Nevylítneme na něho čelem, to by byla smrt. Pěkně si ho obejdeme. Zjistíme, jak ho můžeme zabít. Aniž by nás sežral. Třeba tohle. To trochu nechápu. Proč tady dává takovou jezdící plošinu, když stejně? Paráda, můžu dolů házet sudy? Vím, jestli to k něčemu je. Když se to nedá skákat, ale asi bych tam mohl spadnout, to je fakt. Ale možná si to mohli vývojáři ušetřit na druhou stranu, dělá to tu hru zajímavou. Jen by čekal, že v této kapitole už bude jenom nějaký boss battle, ale v podstatě je to jenom kapitola, jako každá jiná. Člověk si to musí projít toho. Au. Až budu starý, nechám se pohřbít ve velkém sudu, na kterém po nedělích již pracuji. Sudař. OK. Jezerní runa. No, tak dobrou zábavu tam dole, ty. Badure. Ach bože, to mi dělá naschvál. Proč jsem nevystoupil?
Tady se pochopitelně nedá projít, dokud je to zavřené. Skákat dolů je sebevražda. Nikam můžu jít zpátky k drakovi. Ačkoliv dal mi to klíč k portálu. Mě hodí odhadem na druhou stranu. Táhni už s tím. Tam dám jezerní runu, najdu tam druhou runu, ať už je jakákoliv. Bezvadný, vážně bezvadný. Co to jako mě? Aj. Ach jo. Tak jo, znovu. Tentokrát už vím, co dělat. Rozdívat tuhle tu blou skinu. No vida. Dobře, dolů skákat nebudeme. Ale hra si opravdu hraje s myšlením mimo krabici. No nic. Dobře, tak bychom měli jednu runu. Tadá. Aha, a jí se to někomu nelíbí. A už z toho, co říkal ten drak, je to takový docela znepokojivý. Co s tím? No, bezvadný. Tak to se mi povedlo, vážně. Ach jo, chcípni je. Umři, říkám. No, takže to se stane, když na něj zautočím. No. Teď co dál, to fakt nevím. Protože jediné, co můžu, je skočit tady dolů. Že pak můžu doufat, že tam někde bude ten sud, na který dopadnu. Aha. Hej. Nedošel jsem, až jsem bych se nechal umlátit nějakýma volama tady. Tak jo. Druhá jezerní runa. Jsou dvě? No dobře. Díky ti. Otevřít, protože tam poteče voda. Nebo něco. Co zabrání takový plivat a pak ho budu moct sejmout. Doufám. Nejhorší je, že to asi failnu, umřu a budu to muset celý projít zase znova. Budu fakt naštvaný. A vy to samozřejmě neuvidíte, protože já jsem na vás hodnej a vy uvidíte jenom progres. Ach jo. Už se tak těším na rozuzlení příběhu. Krása. Krása. Tebe kašlu, nemám čas. Ní. Proč mi tohle dělá? Proč tady prostě mají lávový jezírko? Já to nechápu. Tak jo. Au. Tak ale. Jako co s tebou mám? Magore, chcípni.
Co s ním mám dělat? Všechno. Bezvadný. No tak uvidíme. Nemůže prskat oheň, ale furt může kousat, je to svině. Poklidný kraj smrti začne vřít. Pažiné mlhy dostávají nádech barvy krvavé. Zraky všech zdejších bytostí upírají se soufalou labázní k obrovskému chrámu, který náhle ozářil království ohněm. Jako při sopečné bouři hřmí, ticho protíná řinkot a řev jedné bojující stvůry. Vody zmítající se neklidem, bahnité vlny sráží se a rdousí bezbrané obyvatele jezerního kraje. Všechny krásy dříve nespatřené princem se bortí. Ten viděl jen mlhu, avšak míjel paláce o stovkách věží, které nad mlhou činí, kde v průzračném dešti a výšinách v záři duhy poletují barevní ptáci, slétají se k věžím, kde je krmí víly v šatech tkaných z pavučin. Bájní drakové se dávají po diamantových pilířích, co by jen ostraha krásy zdejší. Bytostní andělé vzlétají ke světlu a staví z ní nové věže a paláce a chrámy, rozkoše a poklidu. Poklidná mýtická zvěř brouzdá čisté vody pod hradí. Živa právě jen z vody průzračné. Není zde nebezpečí, není zde křivd a zlosti. Jen nespoutané rozlehlé vodní parky, divé zeleně, kde poletují motýly o šesti křídlech a zdobí rostodivné květy, světu neznámých květin. Do jednoho parku chodívala královna jezer se dávat na osamělý kámen a starostlivě přemýšlet, jak vody učinit ještě čistějšími, průzračnějšími. Jednou přišel divný princ. Byl smutný a prázdný, byl ale vpuštěn strážcem brány, protože co si jemného a patrného ještě v něm. Královna ale dostala strach, že znečistí vody, lásky zlem, zůstaneli tápající a slepí všem krásám a vlídností. Poslala jej tedy za králem, aby s ním moudře rozmluvil, došel vlastního klidu, rozhřešení. Ukázala mu cestu k paláci a dala 7 okřídlených průvodců. Král, anděl světla, nehmotný a křehký, jej přijal úctivě a se zájmem, jako zbloudilého božího syna, a počal s ním rozmlouvat. Princ s ukrutným řevem 10krát bodá do srdce přemuženého draka, zbrocen krví a potem štiplavým, jako páry všech propastí světa. Zatíná poslední ránu smrtelnou, mečem srdci ještě otočí. Příšera zavije bolestí, div se skála nezlomí ve dvě, a pozvolna umlká. Byl to obrovský boj. Princ odolal ohnivému dechu, přemohl pařáty větší než jeho kůň. Tehdejší, zatnutím svalů mhraných nenávistí, vykloubil čelist plnou mečů. Vyplenil doupě zlého draka a s pocitem hrdosti a nízké radosti z života, síly a soupeřnosti jako hrdina a vítěznění kráčí spěšně. Z toho pelechu zla do bažin poklonit se královně, že uspěl. Prodírá se bláten, šlape, či nejednou zavadí o mrtvolu plovoucí. Řekne si hrdopyšně, že drak byl skutečně hrozbou podivného kraje. Náhle ovšem zahlédne vodníka, který jako lehká ryba plove pupkem nahoru. Princ zvesela na něj. Nemáš kořalku? Trochu legrace v bažinách smutných, což? Vodník je mrtvý a neodpovídá. Prince prvně podiví a pokračuje dále. Po půlním bloudění v parách a blátě nalezne onem kámen, kde prvně spatřil královnu. Jenže ta zde nesedí, již vyleze na kámen, aby se rozhlédl. Na kameni najde jen modré šaty, nasáklé solí slz. Přičichne a o pár neštěstí se opět rozevře do nádherné modře a čistoty. Však princ táhle strne úděsem, vidí zbořené království, plovoucí mrtvoly a zmar. Ovšem v krásné modři nebesavat. Princ prvně vidí skutečnou zkázu, ač ničemu ještě nerozumí. Usedá na kámen a propuká v pláč. Třeba v slzách nalezne odpovědi. Epilog. Prince již více nehne z kamene,
umírá skutečným pocitem bezvýchodného neštěstí. Královna vod se proplakala celou bytostnou podstatou do kraje, jako jediná zde nebude brázdit bažiny rozkladu těl. Možná časem zabloudí lidé do tohoto pochmurného kraje, ač třeba nebudou slepí tak jako posedlý princ. Nyní ale uvidí vše stejně. Podle titulku to má i anglickou verzi, tak bych možná mohl i anglickou verzi natočit, pokud na to budu mít nervy. Takže tohle byla Královna jezer. Jak urputný může být boj jednoho blázna. S mečem. Snad se příběh líbil? Mně jo. A příště si dáme něco veselějšího. Zatím ahoj.